I přes ten rychle inkasovaný gól, tak stejně Hradec hrál v prvním poločase velice aktivně, pak ale místo toho kýženého vyrovnání, pane Koubku, přišla další branka do vaší sítě. Lámal se podle vás v tu chvíli ten zápas? No tak určitě, tak samozřejmě, že ten první gól, kdy tam měl ten Wilda Fender nešťastný zákrok, nám strašně ublížil a Slavii pomohl, ale golman prostě chybu udělá a je součást týmu a stalo se. Takže my jsme nezačali úplně špatně a ten gól samozřejmě Slavii rozjel, jo, rozjel, uklidnil a nám to teda nepomohlo určitě. Pak jsme se dostali do hry, měli jsme tam několik takových nadějních situací, kdy jsme mohli střelit branku, škoda se nepodařilo a ten druhý gól byl toho Samka, myslím, že Samka byl zlomem, jo, to a jsme si nepolívali ten prostor na udržený balón a prostě jsme inkasovali, ale nicméně já kluky ve svým podstatě můžu pochválit a blahopřát jim k další školící lekci toho top fotbalu Evropy. Pro nás to je sice porážka, která je nepříjemná, ale odpovídá rozdílům kvalitě mužstev a pro nás to je, myslím si, že zápas velice poučitelný, z kterého se zase hodně vezmeme a já můžu říci, že jsme se v ani jedné minutě jsme se nerezignovali, nevzdali jsme se a bojovali jsme do konce. Co konkrétně pozitivního si ještě pro ten růst toho vašeho mužstva můžete z takového zápasu vzít? Bylo tam moc obraný chyb, jo. My samozřejmě, když hrajeme s tím Tom Pančaftem, tak se nám ty chyby odhalí. Udělali jsme moc obraný chyb, jo. Výstupy, dostupy, pokrytí hráčů kolem 16. Důraz těch soubojích jeden na jedno, před vápnem Slavie samozřejmě, a to tam roztáčela před vápnem a my jsme někdy jako nestihali. O poločas jste se střídal golmana Fendricha, tak bylo to vynucené střídání nebo z taktických důvodů? On měl trošku problémy s kolenem v týdnu, s kolenem, to nebyl důvod ta branka, ale se to kolno cítil, jo, nebylo to 100%. Děkuji vám za rozhovor.